Městský zpravodaj pro obyvatele města Ústí nad Odlicí Ústecké listy se oděl do nového. Už první letošní vydání dává tušit, že radnice dala přednost barevnému tisku. Články nově doplňují také početnější fotografie. Pozorný čtenář si musí všimnout, že se začíná víc rozšířovat rubrika z radnice, co znamená, že zde prezentujeme zprávy, které jsou třeba v těch uplynulých týdnech či měsíci zveřejňovány prostřednictvím Facebooku nebo, nebo webových stránek. Důvodem pro změnu byl nejen příchod nové mediální koordinátorky města, ale také podněty veřejnosti. Od jarních měsíců rovněž dojde ke změně tiskárny. Cena tisku je přitom daná počtem stran. V rámci toho průměru jsou ústecké listy v obsahu 24 stran a za to jedno číslo v tom barveném provedení město nyní bude platit 39 tisíc korun, včetně DPH. Předtím ta cena byla 35 tisíc korun, včetně DPH za jedno číslo. Historie ústeckých listů sahá do počátku 90. let minulého století. Spravodaj vychází 11 krát v roce, vždy jednou měsíčně, s výjimkou letních prázdnin, kdy je číslo zdvojené. Každý měsíc se přitom vytiskne až 7 tisíc kusů tohoto spravodaje, které jsou do domácnosti v Ústí nad Odlici distribuovány zdarma.